já už jsem tady štamgast, takže jsem rád, jako, protože já už jsem tady byl předtím, takže jsem byl rád, že si můžu zahrát znova. Dneska vůbec teda, netuším, ale tak máme nový pořad, takže bych očekával, že to bude týkat toho, ale u Honzy člověk nikdy neví. Já se cítím úplně dobře, já jsem v klidu, už jsem to zažil, takže mám zhruba představu, co mě čeká.